Jaký člověk vám vadí na to, že byste mu nepodali ani ruku? Hmm. Ty si jeho příběh, to mě zajímá. Já ho nenávidím, kámo. A jakože fakt. Ale omlouvám kámo, jestli tohle uvidíš, ale já tě nesnáším kámo. Prostě k němu máme osobní vole nějakou vole. Prostě nějaký problém, kámo. A je to kvůli neví? hudbě nebo vystupování? A je... Přijde mi, že fakt není real ten člověk. Přijde mi, že. Uh není fakt upřímný prostě v tom, co dělá. A tehdy jsem si říkal, že on to měl hrozný čísla a tehdy byl půl vůbec známý, úplně jsem si říkal, proč on má čísla a já než mi to vůbec nepřišlo jako normální. Hele, jestli se to k tobě dostane, kámo, a budeš na tom mít nervy, klidně mi napiš, já ti to asi nějakým způsobem vysvětlím. Že máš bloku, tě asi nenapíše. Jo, to je tak to vlastně nenapíš. Napiš, fake napiš fake, prosím. Napiš fake, určitě ho máš. A nebo si pamatuju, jak, jak jsi mi posílal fotku, jak máš špinavý nechty, more. To bylo bavíno. Na to si člověk musí dát. Jako v momentě, kdy jste slavný, známý, Aha. tak si prostě musíte dávat pozor na nechty. Na nechty, taky to. to je, je taky. Mě to naučil Erik. Čau, vítáme vás u nového dílu Chill Talk podcastu. Práži, jaký máme dnes témata? Hodně profi. Tak to je hodně dobrý. Hodně nazdar, refriu. Čau Jaroslaves. Nazdar, refiu. Já si e, de, refu. Do očí. Yes. E, Jo. No, témata máme. Jak pozdravit rodiče své holky, když k ním přijdeš po prvý domu? To je dobrý, to je dobrý, kámo. OK. No. To je první youtubeový a druhý youtubeový téma je, jaký člověk vám vadí natolik, že byste mu nepodali ani ruku? Tak to řeknu hned. A můžu říct i konkretizovat. No, můžeš, ale ještě vydržet. Jo, to, budu to, dám, to dám normálně. Ty dáš info, viď? Ne. Z předešlého. Okay. A toho člověka mám i bloklýho, kámo, nikdy se ho nepoznal. Okay, okay. Okay. Jaký další téma? Tak jo. A potom na hýrou pojedeme co vás dělá šťastnými, uh, při jaký příležitosti je nejjednodušší zbalit holku. To, to je dobrý, to je dobrý. Mám tipy, rady. Kupujte hýrou. A, a <laughs> A Revolta vydal nový album a za poslední tři roky udělal šest firm. Ty to, je, to je víc než pět. Takže. To je, to je víc, píce. než čtyři, kámo. Než minus sedm. To je jedna. Minus. Šest? Minus jedna. Jako... Do minusu nemůžeš jít, že jo? Takže, že ne. No nemůžeš. Víte to o tom, že nahráváme Markusovi yes, Markusovým Dál. tím, že <laughs> počty. Yes. Jaký máme první téma? První Praži. téma je, jak pozdravit rodiče své holky, když k ním přijdeš poprvé domů. Normálně přijdu, rozrazím dveře, řeknu, kdo tady dneska večer, š... jsem to já s tvojí dcerou. <laughs> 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 Jary, takže ty rozrazíš dveře a řekneš fotovi dcery, že jeho dceru. Večer. Večer. Co budeš dělat přes den? <skrý> <skrý> ne, to, no, no bude hulet. Ne, ne. <skrý> už, Přer, už nic se nebude přerušovat, tohle se Můžete se, se odpolčit, ne. že jste se spolčili. Bobe. Tohle se nebude vůbec vystřihávat, ne, no my jedeme dál. Mo... Co je? no. Já Jo. Co No. už ty? Tak řekni. Když to řeknu a vy to nevím, že nebudu tak to řekni. ne, stavu dáci, mám. Pokračujeme dál. No, no, tak, tak pokračuji. Mám to vzývá. Ne, vážně, jak, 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 to vypadá, když Kámo, zvrát, ty stalo se, se takhle, čum, stalo, já dám příklad a dám trošku příběh, co se mně stalo. Okay. Já jsem začal chodit ze svojí jakoby první holkou, s kterou jsem měl dlouholetý vztah. Jako Kolik jak to bylo, ti bylo? Dlouholetý. Bylo mi 15 a chodil jsem s ní dva roky, prostě okay. o 15 dva roky je, to dost. je, dost. A její mamka, jí se nelíbilo to, že jsem cigán. Oh. Jo, takže jsem z toho byl strašně nervózní. ona byla když... Jo. A takže jsem byl hrozně nervózní z toho, když jsem se s ní měl potkat. Že jo? Mm. Protože už pochopila to, že když už jsme spolu dva, tři, čtyři, pět měsíců. A jo, se řekneš let. Ty ne, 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 ne. Tak už pochopila, že to je asi je vážný, že jo. to není jenom tak. A hlavně my jsme spolu chodili na intru, takže víkendy jsme spolu být nemohli. Byli jsme spolu teda přes týden, ale taky bylo to, že jsme spolu chtěli být sami, víš, přes noc spolu spát a tady to. A já, když si to dneska vemu zpětně, tak si vůbec nedokážu představit umít dcery, že v 15 letech bude spát vedle fréra. Jako, hmm. jako nevím, vole, no. No, ale jenom se chci dostat k tomu. Takže já jsem pak se seznámil s tou mámou, přišel jsem, dělal jsem úplně hodnýho, ne, tady to nedělal, <laughs> ale byl jsem, byl jsem nervózní, byl jsem... Ukaj, přišel jsem si, jsem tam máma. no, ne, a ona prej, chceš si něco dát na Ne, prostě byl jsem fakt nervózní, vole, tady to, tady to. fakt hodně? No, nebyl jsem jako OK, tak protože kam někam, kde víš, že nejsi jako... Vítanej v uvozovkách. Ale pak musím říct, že její máma byla úžasná, prostě taky změnila trošku ten názor, vole, protože si uvědomila vlastně, že, že ne všichni cigáni jsou stejní, nebo ne, jsou, nejsou to zlí lidi, že jo? Takže to bylo tak. A její táta byl taky od rány, hrozně. On byl kamionák, myslím. Kámo, tak to jste nezažili, co mě se tam stalo. První týden, co se tam přišel. Hoši, já jsem takhle byl v tom. A ona říká, a já jsem pomáhal tý mámě, ne, furt, jakoby třeba vařit, vole, nebo tady to, protože já byl vyučený, nebo jsem se učil na kuchaře hmm. a to jsem uměl, víš, bavilo mě to tady to. A pak mi říkám, jako moje, moje říká, já no musíš jako pomáhat tátovi venku, víš, on prostě, vole, on je ten, taká stará škola, prostě dole. Brácho, tak já jsem musel pomáhat ven. To bylo to nejhorší, co jsem mohl udělat pro náš. Ne. Já ti říkám, že to byla ostuda. On říká, boj, budeš mě házet tašky nahoru na střechu. Ode, dělali jste to někdy? ne, kamo. Mám no, tašku, akorát obchodu vždycky Tašku, ona je vlastně taková to, ne? Tak ty ji musíš hodit tak, aby letěla furt stejně. On jenom takhle chytl. Takže ty ji musíš hodit, hop, a on jako chytí. Mnácho. Tak já, než jsem to pochopil, tak jsem 10 tašek třeba. Ode, jsem to hodil a udělal to. Oh Takhle dělal dick. A pak mi asi po 15 minutách řekl, jdu pomoct. Mám mě dovnitř. <laughs> kámo, víš, jak se se cítil? Ty vole. To, to bylo hrozný, hoši. Hmm. Chtěl po tobě někdy ještě pomoct? Ne, nikdy. <laughs> Ale já jsem to možná udělal schválně. <laughs> Máma tě měla ráda, táta ne. Hele, potom ve finále mi mě měli asi rádi oba dva, protože věděli, že jsme máme rádi a že jsem byl jako k ní a všechno. Pamatuju si, že když jsme se rozešli, tak mamča čaj, z toho byla smutná. No a, a celkově do budoucna já si, ty, jakoby, asi všichni víme, že získat si ty rodiče je hodně důležitý. Je to, rozhodně velký plus. Je to, je to fakt velký plus, protože když, když je to špatný u, toho rodič, u těch rodičů, tak ty vole, je to fakt hodně těžké. A zvlášť myslím, pak, když víš, že s dlouho a nějaký oslavy nebo tyhle, no, tak to ne, nechceš tam je dusno po dítě nebo no. něco, tak víš, že se budeš potkávat do konce života, takže... Jo. Ten, jo je, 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 fakt důležitý mít dobrý vztahy s těma vole rodičema, ale jako jak říkám, čím jsem starší, tak tím méně stresu mám z toho potkat rodiče jako svoji frajerky. Přesně. I rodič, a, a, hlavně už jsem důležitý. starší a většinou se nemusíš hned prvním dvou měsících představovat rodičům tý ženský, že jo? to přijde až fakt jako, že hodně, hodně dál. A jak probíhal teda ten první den seznámení s mámou? Bylo to teda jako v pohodě, nebo byla na tebe milá, nebo ti to dávalo trošku si? Hele, jako snažila se být milá, jo? byla v pohodě, jako ne, nebylo to jako takový to... Nebo takhle, ne, podala mi ruku, dala mi pusu, vole, tady to, tady to, byla, byla v pohodě. Ale pro mě to bylo extrémní, jakože mě to mladá řekla, jakože, že máma, mě se to nelíbí a tady to a tamhle to. Ale stává se, no, stává se. Ale jak říkám, možná mě to pak posunulo v dalším vztahu, protože pak, když jsem byl s holčinou zase, s euh, jednou tam od nás ze Sokolova, tak ty vole, tam měla tak skvělý rodiče, kámo. Ty vole, jí bylo vlastně 15, mě 17. A já jsem u nich spál, kámo, její táta mě vozil do školy, vole, dávali mi nažrát, kámo, byli úžasný, ty vole, jakoby, víš co, Taky že, češi. že, češi. ano. No a její táta měl nějakou velkou firmu, vole, tady to, a byli hrozně hodný, kámo, hrozně. A to prostě jsem přišel tam, vole, k jejich dceři, vole, prostě, už tu dobu jsem měl kerky, kámo, víš, jako, prostě, jako cigán, vole, do slušní rodiny, ale u, vůbec žádný předsudky, kámo, byli strašně hodný a milí ke mně. Fakt, mm. že jo, fakt, fakt to si musím, říct. A že si ani nepamatuju ten první den, že pro mě ani nebyl stresující a chodili jsme na rozky, všechno, tady to byli moc hodný. Jak dlouho jsi s ní byl? Tady jsem byl asi rok nějak. No. Vysky. Že, že tjvá, to, byl, to bylo příjemný. A pak už jsem měl vždycky asi jenom kladný. Tyhle, ty jsi měl práži vůbec někdy seznámení s rodičem a nějaký svojí holky? Jo, spoustu krát, jsem byl hlavně mladší, no. Fakt jo. Mm. A by, jako nešlo ale od nějaký extra dlouhý vztahy, nebo spíš mm, nějaký Ne, to ne, no, no, spíš takový jako by dětský do nějakých těch 20 třeba a tak, no. no ale jako když už se se známit od 15 do 20, jo, tak, jo, tak jo, už už jako, nervózní. Jakože já jsem byl úplně stejný, já jsem byl extrémně nervózní, že jo. Fakt? Jako mě fungovalo, tak bylo přijít připravený. Co znamená přijít připravený v tomhle příjt případě? připravený znamená zjistit si něco o těch rodičích, protože jakoby ta dcera je zná, že jo? A to je podle mě jako dobrý, dobrá i rada jako pro lidi, prostě zjistit si něco. A jsou věci, které rodiče mají vysloveně rádi, a jsou věci, které nemají rádi. A vysloveně, pokud například prostě snáší červenou barvu, tak si nebudu brát červený triko, abych je zbytečně nadal, A, ale to samozřejmě jako v důležitějších věcech. A jak to probíhalo v tom třeba konkrétní seznámení u tebe? Hele, to, já jsem vždycky přišel totálně nervózní a vždycky to bylo extrémně v pohodě, že mě měli mega rádi. No, že prostě po, po hodině prostě zjistil, že jsem prostě v pohodě, že jo. Já potřebuji, já mám takovou svou půl hodinku až hodinku, kdy jsem nervózní a potom už jakmile tam pustím první vtípek, tak je to v pohodě. Pak, pak už je to vlastně v pohodě. Dáváš fotbalový vtipy, co nepochopí nikdo? Ne, jakože, jako takhle, u těch rodičů já jsem takový jakože opatrnější, nejsem takový, že bych tam pustil, že... Dal jsem to na, jo. no si ho s Beckhamem. Že to uvařila přesně nějaký jiný jest přihrává, prostě třeba, to třeba nedávám, že? Ne, tak on dá mě, být, má to červený vlastně jak Manchester United. <laughs> to, to, je, super. Červený vlastně jak Manchester. <laughs> Tady doufám, že fakt jí <laughs> Z materánu, co bys si dělal, ne? kdyby si věděl, že rodič tvojí holky no. je fakt jako, ale jako úplně fanatik, fanatický fanoušek hmm. nějakého. A je klubu, proti který Manchesteru. Je, proti Manchesteru. je to je jedno úplně. Dobrý, ale, úplně. ale hecoval by zóna. No a jasný, počkej, a, dělal půr, počkej a co kdyby tě fakt jako nenáviděl kluci? Jo, a dával by ti to sežrat. A teď Víš, co by měl doma? Měl by doma fotku Ronalda. No. Vaukou, životní velikost a normálně by měl na něm zase kemry, nebo... <laughs> <laughs> na nebo... zase kemry. na jak máš pro kočky, <laughs> takový to kakátko takzvaný. A by, měl, a by měl vlastně Ronáda v životní velikosti, jako jo, a mělo. taky měl základ A on takový ty hnědý bublinkový, jak vypadá jako Oreo čokoláda, ta bublinková. Jo. Jak jsou tam dlouho na sluníčku. No jasný. Tak takhle by měl zaskrýt na Ronaldovi. a, Hodně zajímavá teorie. A, ještě by měl normálně vytisknutý papír. No. by byl jako na tom Ronaldovi uzatku, jakoby. A byl by, to screenshot jeho náhledu na, jeho Instagram do nastavení a měl by tam napsáno fotbal netradičně blokovat. Tak kámo, to je úplně... Náhno, kdyby. Čistě je jste i... Co jsi dělal? A blokované videa na YouTube byly právě fotbalový videa. Jo. Tak jdu mužu... před ním. <laughs> no, a co kdyby dokud... si byl s jejím synem? Ne, dokud by to neodendal no pryč. Dobře. To je krásné. No. Jo, to je dobrý. Jo? No jste, to je dobrá rada, se, ne, dobrá. Vy jste se reálně nikdy Ty nesetkali le. s tím, že byste měli fakt špatný vztahy, s těma rodičima té holky. Hele, Nyní, že hele, fakt špatný. Já, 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 já fakt nikdy. Já jsem měl jako, že vždycky extrémně jako dobrý od začátku, jakože možná že tak, že protože jsem hrál jako fotbal, tak možná, že to bylo tak, že jsem tam jako přišel nebo taky, že jo, fotbalista debílek, ale ale vlastně, když jsem se s nimi seznámil, tak vždycky mega dobrý, tak ve, já se prostě s nikým nehádám, ve, já jsem pozitivní, hmm. já nevytahuji žádný vole, nikomu, ví, že nejdu tam s tím, že bych někoho pomlouval nebo tak, víš, že prostě já tam přijdu s pozitivní energií, to jo. Tu pozitivní energii přenesu jakoby i na ty lidi. Ale může se stát, že někomu fakt nesedneš. Hmm, to se může stát, a, no a. Ale... A krom toho, že tomu člověku nesedneš, tak se může stát, že ten člověk, který mu nesedneš, je ještě ten člověk, který mu chybí tak a slušné vychování. Takže je rád... jo. Takže tři důvody, proč jako by nemít rád. Chápeš? <laughs> A dá to se, Že Já ty jsi to zažil, nebo ne? Jako, ale nestalo se. Já mě jsem zažil celá, jako by rodiče. Mějich bývalých přítelkyní měli asi jako rádi. Tak měl... Nebo mě to nedávali znát, že mě nemají rádi. Já mám dvě jako fakt špatné zkušenosti, jakože hodně špatné zkušenosti. Uh, první bylo s jednou holkou, s kterou už jako strašně dlouho nechodím. A to bylo v kolika letech? Bylo mi 18, 17. A já vím, kvůli čemu to bylo, kámo, bylo. Jsi to, to obočí. obočí <laughs> to, byl jsi to bylo přehnaný, kámo, už se s ani nebavil. Bore, ty jsi měl koberec přes oči, ty jde... – Ty jsi nemohl ani vidět na tu holku. – No jasný, a oni měli firmu s plovoučkama, že jo? Ty, ty jsi báza, no <laughs> Ne. ne. – Jasný. Jako pozor, mě reálně... Uh, chodil jsem s holkou a tu vychovávala babička, mm -hmm. protože táta byl problémák. A pamatuju si, že... Uh, mámu její, tu jsem vůbec neviděl nikdy v životě, táta, právě protože byl problémák vězení, tak dále, tak si pamatuju, že on byl docela šikovný na počítače, na elektroniku, jakože fakt ranec. Na, na, to, co dělal, jak se živil, tak to bylo až jako divný, že takovýhle týpek umí udělat takovýhle bomby jako uh -huh. na kompech. A tehdy v těch mých 17 letech jsem fakt nebyl bohatý a měl jsem notebook za třeba 20 tisíc tehdy, což uh -huh. jakoby tehdy v té době pro mě bylo fakt drahý. A rozbila se mi tam nějaká úplně byla to oprava, dejme tomu třeba za 5 tisíc. Uh -huh. A možná za mín a dal jsem to na opravu k tomu jakoby, tá, tátovi, té mojí holky, s tím, že jako, jak je to táta mojí holky, že jo, on se ještě nějak sám nabídl, tak asi to bude jako levnější, nebo zadarmo, nebo mm. cokoliv, že měl, doma, myslím, že šlo nějak o hardis nebo co a měl mm. doma prostě raketu hardisku a tak. to za 8,5. ne? frér mi no to vzálka, ukradl, frér mě podělal, takže třeba z notebooku za 20 tisíc mě oprava stála úplně prostě dohromady třeba nevím, dalších 15, plus mi ještě chyběly nějaký součástky, který z toho vybral, <laughs> nahradil nějakou že mě Fred podělal, to byla první věc. A během tady ty pozor, během tady té doby, co já jsem se mimochodem fakt tího holce, choval nejlít, týho, co jsem reálně v tu chvíli měnil život, že Fredka prostě hulila bongy, jela bomby, prostě Mejda hmm. Mejdany, prostě taková ta klasická oka, co poslouchala drum and a jela bomby hmm. a tak. A já tím, že já žil, jsem bomby, já jsem vždycky jenom hulil. tak o, s, fakt jsem mi jako reálně srovnal troufnu si říct, že jsem jí v trubu i zachránil život, že Bůh ví, jak by dopadlo, že spousta těch lidí kolem ní teďka prostě jsou úplně jako bandráci. Hmm. A nevím, donutil jsem jí i dělat školu, aby ch, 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 chodila na nějakou brigádu. Prostě že fakt jako byl jsem na ní hodný, byl to, jako, že, byl to hezký vztah i zpětně, jako, že já vlastně na tu holku až na jeden stál, hmm. ale teda až dlouho po rozchodu, tak na ten vztah jako takový vzpomínám hrozně rád. Ale uh, její babička, nebožka, ať je země lehká, tak mě neměla ráda. Nevím proč, ale neměla mě prostě rád, přesto já jsem ji jako měl rád. A ona byla taková jako zvláštní, že ona byla jako hodně od rány a byla občas jako by zlá, ale jako ve finále nezlá, že by jako chtěla být zlá, spíš jenom chtěla působit přísně. No ale nějak se to jako zvrtlo a chytlo se to blbě. A v jednu chvíli mě jako s tím tátou byl špatný, tak by mě frajer podělal, že jo? Prostě, a což je jako blbý. Proč? Nebo to si nezjistil? Nebo proč to, jsme to potom? Že to bylo, co, co, řekneš člověku, který jakoby non-stop sedí a jede bomby, jakoby, když tě podívá? Jo, takhle. že tak co mu jakoby, mo, jo, já, když není střízlivý, jak je to já, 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 mu, já, mu, já mu nikdy nic špatného udělal v životě, jsem se k němu nezachoval hmm. neúctivě, já jsem mu vždycky viděl, podal jsem mu ruku, bo jsem na něj slušný. Měl, on že, neměl... I potom jsem mu podal ruku, co tě? A jako... pak už ne, tak třeba se budu bavit s někým, kdo mě no, podělává, jako, proto proto že má, tám, mám, mám to v... že teď mě kolik 30 za chulku a stalo se to kolik 11 let dozadu a vím moc dobře, že já si takovýhle notebooku koupím 200, hmm. zatímco on v tu, neví, v ne, nechci říkat, že o něco přišel, protože my se nejsme v kontaktu, nevídáme se, že nejsem ani hmm. jeho a tak, ale minimálně jako by je za mě, já bych si nedovolil podělat kluka svojí dcery, že bych se připravil <laughs> <Kápeš? laughs> jako loupák, upřímně. Chápeš? když, už děláš, když na ulici, tak běž dělat ven a on dějí to přece na kluka svojí holky, to hmm. Bych přijde jako mimo. A, takže to, tam v tu chvíli, jednu chvíli bylo tohleto státou a ta babička mě neměla ráda, fakt nevím ani kvůli čemu šlo určitě o nějakou stát, co nějak špatně pochopil, že tam mm. fakt to jako reálně bylo takhle jako blbý. A ona byla z velké rodiny a reálně mě třeba v jednu chvíli chtělo zbýt něk, jako třeba x jejich bratranců, který mimochodem všichni žili v naší čtvrti. A jakože všichni byli jako v hrozném náběhu, jakože já ubližu týho úplně, c... prostě úplná, že jo. Aha a byli v nějakém hrozném náběhu. Naštěstí to jako by celý dopadlo dobře, že já jsem se ve finále úplně vyhejbal té babice, jsem ji vůbec nepotkával. Hmm. Táta ten buď ho vyhodili z bytu, nebo šel zrovna zase sedět, nejsem si jistý. Hmm. Takže jsem se nakonec s nima nevídal, ale to byla moje první špatná zkušenost. No a co bys poradil někomu, komu se třeba děje něco podobného? Ty jako je, to, je to hrozně těžký, protože samozřejmě láska je o dvou lidech. Mm. mezi klukem a holkou, klukem, klukem, holkou, holkou, to je jedno, ale prostě ta láska je mezi těma dvouma lidma a tý by se jakoby bránit nemělo, když je čistá a je opravdová. Mm. Ale pak, to je teorie, pak máš ale praxi a praxe za mě to, že v momentě, kdy ty někoho miluješ a buď nejlepší kamarád toho člověka, sourozenec, rodič nebo někdo je fakt proti tomu a dá ti to fakt sežrat, tak fakt ta láska musí být o to víc silná, o to víc real, aby to do toho nezasahovalo. Mm. A, takže za mě rada, já jsem rád, že jsem se s tou holkou rozešel, přeju všechno dobrý v životě, ať je šťastná, ať je zdravá, mm. ona už má děťátko, tomu taky přeju všechny, všechny hezký, dobré věci, ale... Jsem rád, že jsem se rozešel, protože já bych třeba v takovémhle vztahu fakt jako nechtěl být, protože vím, že přesně oslavy. Mm. Tady to, ty, ty budeš mít to dítě s tou holkou. To znamená, že uh, babička třeba nebo třeba dědeček, bude říkat třeba, třeba o tom něco špatného. No spíš je o to, že to dítě půjde k těm členům rodiny, který tě třeba nemají rádi. A, a když mm. ty lidi jsou fakt až takový, že jim fakt chybí ten tak, jako že za mě, když okradeš uh, kluka svoji holky, jak ti fakt asi chybí takt. Mm, Těch tak, víc věcí. Víc věcí, no rozum, l, soudnost a tak dále, svědomí. A když bude takovýhle moje dítě se pohybovat kolem tady těch dětí jako lidí a hmm. bude vědět, že to je jejich nejbližší rodina, tak si logicky bude i něco od nich učit, no, přijímat minimálně názory nebo něco a fakt nechce, aby moje dítě bylo ovlivnění takovými lidma. Hmm. Takže za mě uh, dávat si na to velký pozor, když uh, uvidíte, že nejbližší okolí vaší drahý polovičky bude mít s váma problém, tak uh, o to víc si musíte rozmyslet, jestli vám ten vztah a ta láska za to stojí a jestli je to fakt tak silný a opravdový. jestli je to opravdový a čistý, jak to vydrží a překoná to veškerý nástrahy. Ale pokud a oni tam ve bude... finále i ty rodiče povolí třeba post. Nemusí, nemusí. Ale když je to prostě tak čistý a ta láska je tak velká, jak to za to stojí zase. Mm, mm. Ale pokud uh, to jako necítí člověk jako na lásku na zbytek života, tak já bych se určitě na to. Minimálně pro mě je to red flag, že jako dávám ruce od toho, protože vím, to právě souvisí s mojí druhou poslední zkušeností jako s rodičima. Vím, že to prostě přesto jako nejde vlak a je to fakt průser. Chodil jsem s holkou jednou, už jsem byl starší, už mi bylo třeba 23, bylo třeba, nevím, 17, čerstvě ještě k tomu nějak, a bydlela normálně u mámy, se ségrou. A já jsem tam chodil a já už jsem tehdy začal dělat nějaký jako mini peníze, takže hmm. jsem se jako mohl jako dovolit. No a ta máma té holky, s kterou jsem chodil, tak tam měla nějakého svého jako nabíječe, ke kterému non-stop jezdila, který měl ještě svoji rodinu do toho, hmm. myslím. No a že tím, jak jezdila k němu, tak ty holky byly sami doma nonstop. A já jsem tam byl nonstop u, u těch holek, takže mm -hmm. vím, jak to tam reálně vypadalo každý den. Mm -hmm. Vím, že jsem se k těch holek. A počkej, tam byla tvoje přítelkyně a? Hej, se jen, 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 jo. Jo. A ta máma byla non u toho na bíč. Uh -huh. no, jak byla ona non 100% na jak ona jim nenechávala třeba doma peníze a ani jídlo. Takže mm -hmm. já jsem tam třeba kolikrát přišel, ale bych reálně třeba nekoupil něco, jak mi třeba s tou holkou nejíme vůbec. Mm -hmm. Takže jsem se o ní ještě jako staral, platil jsem jí taxíky, prostě plus mm -hmm. jsme byli spolu, všechno jsem řešil a prostě měli jsme to v pohodě a z ničeho nic, její máma prostě do mě, že jsme se nějak pohádali jako nějaký srdce. jo, kvůli srdce, velký srdce. co ona udělala nějaký bullshit. A, hmm. a jakože ale velké, auto to nebudu rozebírat. Ale udělala velký bullshit. A její máma mě za to, že ona udělala bullshit, úplně jako vyhrotila do nesmyslu, ale jakože fakt ranec, jakože hmm. fakt ranec. A úplně mě nenáviděla a byla proti mně, úplně jako mě psala zprávy, jakože si nepře, abych s ní byl, že ji svým mám opravdu rád a ti nechám. Úplně se prostě jako hmm. do toho. A mě osobně, kdyby to byla za mě v mých očích správná máma, která fakt dá všechno svýmu dítěti, tak i to asi pochopím. I když jako bych se, mm. proč se do vztahu, neděle se tam zase takové mm. věci, aby se do toho musela aby do toho musela zasahovat. A kdyby byla dobrá máma, to aspoň trochu chápu, jenže frajerka prostě reálně ani neřešila, jestli její děti mají doma co jíst. Prostě fakt je úplně měla jako v tom ohledu. Mm se najednou Te, teď si jdeš rád na mámu, když těch základních jakoby věcech trošku polevuješ. Hmm. Takže v, to, to bylo třeba další průse, pak to taky skončilo, taky jsem rád to skončilo, ale zároveň taky přeju jako všechno nevím, že už jsme roky jako v pohodě a to jsou jako starý, už dávno pořbený věci. Ale mám zase tady ty dvě jako špatné zkušenosti s uh, rodičema, nebo to, jak se říká těm opatrovníci, když, že to, když to není, není vyrožně máma, táta, Myslím, tak se to já, nás no. obecně na opatrovníci. Tak uh, mít problém s tady těma lidma je fakt za mě velice nepříjemná zkušenost a hmm. prostě já se snažím jako nehrotit se. Vlastně ještě jednu, jednu, už mám špatnou zkušenost a to, že mě chtěli dát k soudu rodiče uh, jedné holky. Za co? Já jsem uh, byl s frajerkou, která vlastně u nás žila dlouhý jako roky, třeba dva roky. Nikdy nedala ani korunu na nájem, nikdy nedala korunu na jídlo, nic, prostě kouřili jsme cigarety, máma všechno platila, my prostě a tak mm. dále. A dávali jsme jim všechno. Že tak prostě fungujeme, že kdo má, ten dává. Mm. A pak ona jednou dostala nějaký velký prachy, nějaký spoření nebo něco takového a utratila to, že ho s náma. Mm. Prostě, bylo to třeba dvě kilo, nebo něco takového, mm. ale utratila to prostě. A pak to jakoby, že by se to dozvěděli rodiče, ale až po rozchodu mm. a jako ona řekla, že já jsem mm. to ukradl. Jenže ona řekla, že jsem ukradl, vlastně byla i na policajtech, takže jo. A ona řekla, že jsem jí pryř kartu a dal jsem to do bankomatu a vybíral prachy. Jenže na bankomatech všech je kamera. a Já jsem nikdy v životě se nedovolil vzít něčí. Jenom mám kartu, jsem si znal snad jenom v životě, anebo svojí holky s tím, že mi řekli, běž si vybrat. Mm. Že jsem třeba jim něco vybíral nebo no pro ještě. sebe, ale no. že jsem to měl vyloženě povolený a udělal jsem to i tak třikrát v životě, že mi to nepříjemný vůbec stáhat no něčí jako no. kartu. Ještě když vím, že jsem prostě cigoš, prostě potetovaný, vím, jak lidi na mě pak koukají. Mm. No a na to, tady u té holky v životě, ta holka nemůže říct, že bych jí cokoliv jí někdy ukradl. Já, co nekradu nikdy, ani v biznisu, když jsem dělal černoty věci, tak jsem v životě nekradl, mám dobrý jméno, takže už vůbec ne u svojí holky. No a tím, jak to dalo na policajty a ukázalo se, že to je tak to jako vyřešilo. Mm -hmm. Uh, vím, že tam byl, vím, že tam byl jeden fuck-up z mé strany velký, to přiznávám, zase nebudu ze sebe dělat toho. on Její táta mi koupil nějak notebook na splátky a já jsem mu to nějak… A bylo to právě… Já mu to platil, pak jsem to přestal platit a pak přišel tady ten hrot, že mě obvinili z krádeže hmm. a přiznám se, že tehdy jsem mu Říkal jsem, tak vy, vy mě tady chcete dát k soudu za něco, co jsem neudělal, tak já vám nezaplatím notebook. Hmm. Takže jsem byl třeba tři, čtyři roky jako v černém mínusu, že jsem prostě řekl, že mu to nikdy nedám. Hmm. A pak o dva, tři roky později jsem vydělal nějaký prachy navíc hmm. a pamatuju si, to čtyři roky třeba zádu. vím, že, že jsem se ozval úplně kompletně všem lidem, kterým jsem jako kdy dlužil být tisíc korun, nebo 15, hmm. 10, cokoliv. A Ozval jsem se úplně všem, on byl právě jeden z nich a napsal jsem mu, jakože, dobrý den, pane, dings, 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 a pošlete mi prosím číslo účtu, rád bych s váma srovnal svůj starý dluh. On mi poslal číslo účtu, já mu tam poslal něco málo navíc, hmm. tak jsem, že se omlouvám za všechny jako špatné věci, co se děly a že mu přeju hlavně, ať je zdravý, šťastný ať hmm. den. Hmm. a A tak jsem to jako pak uzavřel. Hmm. A ve finále, třeba po té holce, kterou jsem chodil, která jsem vymýšlela tady tak vůbec nic voní nevím, doufám taky ve finále, ať je zdravá šťastná jako já nejsem, s nikým v rotu nemám žádnou zášť, hmm. Jenom pouze konstatuju fakt, jak to bylo. Ale to, měl jsem vlastně tři takový za špatný, ne dvě, ale tři zkušenosti. Jest, a musím říct, že teďka, kdyby někdo třeba příklad, teďka mám holku, až se budu seznamovat s těmi mám, že jsem se ještě neseznámil, tak vím, že budu vždycky slušnej, milej, hodnej. Hmm. A zároveň se mě někdo nebude mít rád kvůli tomu, jaký jsem nebo něco, tak je to fakt jenom jeho problém. No jasně, a pak no. bude na tý houce a na mě si se miluje, tak moc to vydrží. Ale je to složitý i z pohledu toho rodiče, protože já už můžu jako dávat ten pohled toho rodiče na to, že jo? Protože vlastně ty se vychováváš něco, co tak strašně miluješ. Mm -hmm. Kámo, a přijde ti nějaký Marek, prostě loupák. Mm. A víš, co, ale ty nevíš, že je to dobrý člověk v tu dobu, že jo? A první ty chvilky jsou, musí být strašný pro ty rodiče. Že to je první mm -hmm. a... Já to teď uh, jsem to slyšel od vlastně od Bejvalí, ta, ta má dceru, 14 let, začala chodit s klukem, ten k ním chodí domů, vejď, vole už je tady to. Ona, ale ona to zase bere, musím říct, jakože docela dobře, snáší to jako špatně, ale bere to tak, že když teda někam jedou s tou celou takovou sebou, vole, víš, já, jak oni jdou. Aby do ho poznala kina. trochu, ne? Ano. Mm -hmm. Jakoby, víš, aspoň má je na očích, víš co, mm -hmm. že je prostě, ví, co hele, ví, ona říká, hele, já nechci, abyste chodili k ním domů, přijďte k nám domů. Prostě a ona má ten přehled o té svojí holce, víš mm -hmm. co, protože nechce, aby to tam bylo něco špatného. A zrovna včera jsem je potkal na koncertě s tím klukem tak jsem taky, říkám, ty, tak já jsem s ní byl od kolika, od 8 do 12, že jo, mm. s tou dcerou, její. A obecně jsem si říkal, jsem na něj koukal, říkám, ty jsi její kluk, jo. A ho, no. Říkám, jak si dávaj bacha, kámo říkám, bude nešťastná, vole, tak to dopadne špatně. A přitom nejsem její táta, ale známý prostě od děcka, vole, tady to bude, taky, jsem si říkal, ty vole, tak no ona a, už taky pře přešla do tady toho. A neřekl kudu. jsi, že ty to ve za chvilku čeká? No jasně, to je hned ta první věc, že jo, to bylo takový to, ty vole, vlastně on mi to přijde taky, že jo. Jak to budeš řešit? Ty vole, brácho, já vůbec nevím, instinktivně, nevím, nebudu Nebudu mu flusat do držky, do pití, vím, blátit, no, no ty, ty totiž máš dvě věci, ty máš jako dva protipoly. Ty jsi buď uh, hrozně jako fakt ohodnej, chápavej, anebo jsi fakt z... Hele, ono jde o to, jak ten kluk se fakt bude chovat. Mm -hmm. Jo, já neříkám, vole, uh, já nejsem člověk, který někoho odsuzuje. já mm. si jsem, vole. Protože jsem viděl, vole, domču, ne, bráchovo. A viděl jsem nějakýho toho jejího kluka, co sím byla a říkám, to kam dala oči, ty vole. Víš, že by nervy. Říkal, to je skálka, ty vole, ne? Ale kámo, odsuzovat někoho, když ho neznáš, tak je strašně těžký. A jestliže tvoje dcera ho má ráda a ten člověk může přinést štěstí, tak, tak není to to proč nejdružtíš. ho nemít rád. No, jako to tam... Jo, a zase na druhou stranu, když vidíš, že to tam není dobrý, a tak, tak prostě se je hrozně těžký do toho jako házet vidle, když prostě. No a možná je nebrym... těžké do toho nevstupovat, když no. vidíš, že to ten Na no Co by si dělal, kdyby třeba bylo Lolence 15 už a měla by kluka a jako neříkám, že by chodila domů s modřinama, ale viděl by že je fakt nešťastná. Jako by bylo jasný, že kdyby byly modřiny, tak to šrotiště je Jako, že kdyby byla nešťastná tady to, tak uh, by se musel zakročit, jo. Ale to je, to je hrozně složitý, to, to říct, jak se zachováš, protože nevíš, miť. Hele, my jsme zrovna nedávno seděli na lavičce. Já, moje bejvalá a naši jakoby známí, který má, s kterýma chodí s jejich synem a neteří chodí naše malá do školy, byli jsme na hřišti někde a já jsem si vždycky říkal, jak se zachovám třeba, když se poperou děti na hřišti nebo když bude něco hnusného, víš. A já jsem tam prostě seděl a teď ty jejich kluci se tam nějak poprali, vole, a ten starší nějaký týpek ty vole ho vzal, zahodil a praštil ho ještě, víš, tak jakože hodně. OK, když do sebe strčíš, vole, odře si kolena, máš to ale ty vole, ten táta hned vystartoval, vzal toho kluka za fligra a jdeme za to rodičema, ty vole, a vzal ho a prostě šel, šel před ten barák, zařval vole dvakrát, vykoukla máma, a říká ty vole, jak vy si vychováváte syna, že si máte takhle vychovaného syna, tak vůbec nepouštějte ven ty vole. On říkal, zavolej mi jeho fotra. No a ten kluk neměl tátu, že jo. Takže takový, hmm. víš, jako že, že nevíš, jak se zachováš v těch situacích, kámo, dokáže se ti to vlastně nestane. Jo, takže já vůbec nevím, chámo. Já si říkám, že nepustím k ní nikoho, ale zase na druhou stranu nejsem ne, Zase by by však, pr pro že jo. Jako hmm. vole, který prostě to, samozřejmě hmm. musí poznat tu lásku a všechno, protože je to krásný. A se spálit hlavně, to je. Aha. Ale ono to prostě... Je, z jedním přichází i to druhé. To je vlastně nejhorší, ty kolikrát, aby si dopřál opravdu fakt ten život tomu dítěti, tak ho musíš vlastně nechat se spálit. Mm. Udělal vlastní chyby, že vlastní chyby to, to stejně je, je to úplnější. složitý, je to složitý, no, tady to. Hm, to bych uzavřel asi. Máme YouTube? Yes, máme YouTubeistu. Tak uh, mimochodem, ještě než ukončíme YouTube, důležité sdělení. Uh, za prvý bude menší změna. To dlouhý intro, který máme na začátku, budeme za prvý dávat vždycky na konci. Hned Ty se k němu to dostane outro. Je to tak. Ale důležitá to věc... Asi tady nás můžete vypnout, když už to znáte. Jo. Ne? Ale jako nemusí. Ale nemusí. Ale tady už nás můžete vypnout, nemusíte to přeskakovat. Jo? Yes. Ale o co jde... Uh, my máme hrozně rádi naši komunitu, ať už je to na YouTube, Instagramu, Hero Hero a tak dále. Ale zaregistrovali jsme, že přicházejí stížnosti od lidí, co koukají jenom na YouTube, že je na YouTube krátká část a že další je na Hero Hero. Já bych vám jenom chtěl říct, že ty lidi, co koukají na to na Hero Hero, si to zaplatí a Všichni, co na to koukáme, máme prosím aspoň trošičku mozek. A je logicky, že ten, kdo něco zaplatí a platí za to, tak by měl dostat trošičku víc. Když on má tu ochotu dát svý peníze, tak my máme ochotu mu dát něco navíc. A proto to dáváme delší na Hero Hero. Samozřejmě chápeme naprosto argument, že nemáte na to si třeba platit Hero Hero u deseti lidí a tak dále. A to je v pohodě. Já taky nemám na to si koupit Mercedes, Bentley, jet na dovolenou, zaplatit tohle a to. A taky buď na to musím makat, nebo se prostě smířit s tím, že to nemám. Vím, že jsem použil docela extrémní příklad, ale chtěl jsem jenom, abyste pochopili to, že nám přece nemůže někdo vyčítat to, že chceme dát navíc někomu, kdo nám dává něco navíc. Je to něco za něco. A i tak si myslím, že se snažíme ten YouTube dělat stejně tak poctivě, upřímně a od srdce. Nejdeme ani tak o mě, protože už jsem fakt dlouho na scéně a zažil jsem hodně hejtu, ale třeba kolikrát, když tu ty komentáře k mě třeba i líto kluků, přijde mi to neferbu či tomu, co děláme. Vůbec to ale nevadí, v každém případě zdravíme všechny lidi, kteří jsou spokojení, šťastní, ať už z YouTube části nebo z Hero Hero, snažíme se to dělat, jak nejlíp umíme. Konkrétně Chill Talk možná může působit, že není připravený absolutně a že to nefunguje jako podcast u kulatého stolu, nebo já nevím, ne, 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 můžu dát příklad dalších X Máme podcastů. Máme děravej stůl tudíž. Máme za prvý děravej stůl, to je jedna věc, ale za druhý tohle Chill Talk. To znamená, že fakt se reálně sejdou tři kámoši. Nebudeme sem dávat ženský pohled na věc. Uh, nebudeme dělat nějakou krásnou osnovu. Tohle to Tři kámoši se sejdou, povídaj si, točí se to a proto se to tak jmenuje. Takže to je jedna věc. No a pak můžeme přejít k základní závěrečnímu To byl nejdelší monolog, co jsem kdy slyšel. Sorry, Ale musel jsem to říct. Já ale to bylo to moc, krásný. Ne, já to, měl to moc krásné to moc krásný a vidím, že se ti ulevilo, ryk. jo. Jo, já tak... jsem to měl na seci, že mě to trošičku štalo. Já rád čtuch samozřejmě nějakou konstrukci konstruktivní kritiku nebo chválu, ale prostě když si někdo stěžuje fakt na p říkám, k... Ty vole, co máte za práce, a nebo co máte za volno, ty že s ním nakládáte takhle, prostě buď vás to baví, koukejte na to, my budeme rádi, nebo se na to nekoukejte. A my to respektujeme naprosto maximálně, úplně je to v pořádku. No a teď komu outro, ať se dostaneme na Hero, uh, sledujte nás na Instagramu, Facebooku, TikToku, odebírejte Hero, Hero Reality Show podcast, Chow Talk podcast, nebo nově Tělo na Tělo podcast, taky koukejte na Spirit Talk, anebo na Mike Check podcast, a taky Jára a Jakub Děkan mají tour, Angry Beards tour, koukněte na to, kde mají zastávky, je to určitě na jejich Instagramech, taky koukněte na můj Instagram na koncerty a křest v Roxy, který bude 1.11. a myslím si, že můžeme jít na Hero. Sorry kluci za to, že mluvím jak mluví, krásně. A. uživejte Užívejte den, večer, ráno, kdykoliv koukáte a vidíme se na Hero Hero. Pa, pa. Pa. Já jsem slyšel, nejde. že nebudu říkat zdroj, ale slyšel jsem, že si prej kupuje views. To ne, to, to mě mimochodem zajímalo. A to už zase odbočím o pedofilech. Bych v no, nepodal nikomu. No, ruku. No, tak to je jasný. Nepodal bych ruku a prostě neumím to a ani prostě bych to nikdy neudělal, bych si musel useknout. Tak a asi... Bys ruku revoltovi? Takže, <laughs> hele, čau, já jsem Frantík a prostě to dělám hudbu a bych řekl, já vím, dosykám. A dá bys ruku? Nevím ale za mě třeba hudba byla trash i předtím, ale pohoda. Mm. Teďka má třeba hudbu, která je za mě stejný trash, možná větší, dokonce i široká veřejnost řekne, že to je trash, ale jako, když se od osobním od něj, tak tam si je opět dobrá. Jako. Není to jenom o prachách a já jsem někdo, kdo chce moc peněz. A není to jenom o prachách. Jak Já kvůli já němu nechci být v Dubaji. Já půjdu na úřad práce. Já. já kvůli němu si někde jinde. Vole. Ale já koupím si auto Suzuki, úplně to nejmenší, je. abych mě vystupoval dvě hodiny. Extrémně arrogantní člověk. Já jsem nepotkal nikdy někoho takhle arrogantního a povýšeného. Jako když už mluvil, vole, tak mluvil totálně jako povýšeně. vám já... to jako stejný takový koncept, jako je ten Tate. Tak, tak proč protože... Nenajmeš někoho, kdo ti, to, kdo ti napíše text, kdo ti vymyslí promo. Protože tohle, to je on... Kámo, se s ním jakoby bavil, takže vím, vole, jakoby, takže vím, že absolutně nezvládáš, mu někdo hejtuje. Ale prostě nesmíš být. Brácho, ten les je tak, jakože, vole, na, na svém místě. Hmm. Ten týpek, jak tam s těma šipkama v té ruce, <laughs> že <byli radši> <laughs> No. Tak to je asi týpek, který si bere finanční od Atla. Prostě dluhy se nedají zaplatit. No, tak mu aspoň zavolej. A on říká, no tak já mu Holka, která se rozejde, automaticky začne dělat všechno to, co jo, měla zakázat. Přesně. Koukal jsem do kroniky lidstva a vydrželo to párkrát, ale určitě je to blbý nápad. Frajerky taky zneužívají to, že mají no prostě minžu a kroutěj s ní a dělají bomby a dosahují svůj cílu. Kroutěj s minžou, si sedí, stačí. Já jsem Emilka. Sedí si, Kroutím si minžou.